Takže nás vítám u dalšího let's play kanálu Stay Steak, já jsem Katamurlok a dnes pokračujeme v našem let's play na hru IP. Takže jo, jsou tady tyhle ty dveře a já uznávám, že jsem blbej, jo. Já jsem se nevšiml toho, že tam je krát a že tam není plusko. Ty znamínka jsou vlastně celkem podobný, akorát je to trošku otočený doleva. Ok, takže z toho, co to chápu, tak to je 18 krát 9 plus 4, že? 18 krát 9. Hi. 90 plus 166, mohlo by to být ono? Oh yeah, inside and outside, listen up, here's the story. Mimochodem, X-ko a plusko, to jsou vlastně to, Alba Eda Sheerana, jak tak napadá. Možná ho znáte někdo. Takže jo, máme jablíčko. Taký další stromek, jak se jmenuje tenhle ten obraz. Ok, narození, jablečné narození stromu. Okay. Oh, no, you didn't. Snažíš se tím něco naznačit, he? Jinak mimochodem dneska mi přišel první fanart, což je celkem super. Musím uznat, že to bylo zajímavý pocit. Shut up! Musím uznat, že to bylo prostě jako zajímavý pocit, že... Jo, takže teď ti dáme jabko. Give it to me. Chutnalo. Oh, mám tomu vážně věřit. Po tom, co jsi mě slisovala. Ok, dík. A máme tady gilotinu. A dneska jsem teda dostal první fanart, můžete ho vidět na miniatuře tohle videa. Já předpokládám, že to spadne na hlavu nebo tak něco. Kam ta čepole... Jo, to bylo předpokládatelný. Au. Hele jo, první fanart, to je prostě úplně zajímavý pocit, jakože... Víte, že máte prostě... talentovaný fanoušky, když tak řeknu. Já osobně kreslit neumím, takže mě to docela dost potěšilo. A hlavně si nemusím ani dělat tolik práce s těma miniaturama, většinou to dělám z nějakých obrázků z Google a tak. Ale teďkom tam prostě nahodím fanart. To je super, díky. Brony. Okej. Okay. Tohle je U a tohle to je co? A, U A. U A I, ještě by to mělo být I. Pattern. Ale ta holka fakt nezná hodně slov. Se jí šáhá něco ven z toho obrazu, že? Tohle vypadá trošku jako my. Jo, to je ta dáma v červené. Oh fuck, oh no, you didn't. No, ne, ne, co děláš? Zalez ty, fuj. Jak jsi přišla o nohy? Měla jsi někdy nohy? O co ti jde, ženská, ježiši? Já ten klíč potřebuju. Fucking hell. Počkej, pojď níž, pojď sem, no. Bábo. Started from the bottom, now we're here. Okay, na tohle nemám. Co tady kouknu na Chaplina, nebo co to je, smoking, neznám slovo. Heartbeat, oh fuck. Okay, ono to bije. Kde teďkon? Oh můj bože. Okay, ber. Berserk. Okay, kam pojď sem. Fuck. Ona je docela rychlejší, než se zdá, jo. Ježiši. Okay, dál. Je zamčeno. Ona, ona klepe. Carry Carles and the Carl Gallet de Roi. To je nějaký ten? Tři králové, ne? Vlastně je to koláč. This is a big drawing crayon. You turned the pages. Takže teď tady budeme mít knížku, spadlo mi to. Ale Guartena, to je ten umělec, tady to. Having fun? Ah! Ok, možná to nemusím číst, možná je tam... Yes. Takhle se obchází erody. Co je, ta ženská v červeném... Ne, prostě má se prokoušet skrz stěnu nebo jak něco. Tyhle ty babizny znám prostě. To bylo takový to klap, jestli to někdo znáte. A máme další růže! Konečně nemám v ruce jakou chcí plotinu. Ale krásnou, vyrostlou, zdravou, zralou růžičku.
To není žádná voda. Ty, a růže jste. Něco. Ok. Takže máme znát váhu vlastního života. Píšu to samý. Modrý kvítky a tady jeden červený. Ne, to je krev. Ok. Proč nemůže to být prostě... Ne. Ona utekla. Někde tady paní... Paní v modrém. Oh fuck. Může být kdekoliv. O ne. Prostě klapka, to je ona. Umění. Halo? Drží klíč. Uvidíme, počkat, tady je. Jo, ty okvětní lístky vedou dovnitř, co? O ne, ona si to užívá. Co je tohle? Pod látkou. Předpokládám, že mám získat tamhle ten kokos, nebo co to je? Fuck! OK, to nebude kokos. No, mě otvírá dveře, že jo? Ah, OK, fuck, já už jsem se ti chtěl posmívat. Jdeš dál? Nejdeš, viď? Protože tam jsou dveře. Lols. Mám 4 životy, takže se nemusím zase tak bát. Sem neprojde. Ale já můžu vyjít po židle, pokud se nemýlím. Stůl. To je zajímavý, protože i v němčině je vlastně... V němčině je der Stuhl, židle, že jo? A tady je stůl nějaká... Židlička, nebo tak něco. Taková ta s těma 3 nožičkama. A prostě... Stoly jsou table a... Já. Bůh ví, jak to naše slovo vůbec vzniklo. Ta bolest. Okay. Možná, že to položím sem do tohohle. Ok, teď máme plně vyléčenou modrou růži. Zpátky do pusy. Gilotina vám utekla z obrazu. No. Zavoláme pardy k obrazu. No. Je to nějaká díura? Hej! Oh. Co je tady? Něco s nějakou duší. OK. Tak já teď už nemůžu najít tu správnou díru. Tak počkat. Co je tohle? Bolest je pry... Přítel! Ík! Tak počkat. Co to je? Není tu nic, co bys mohl vzít. Varuju tě. Tak počkat, ty... Jsi někdo z té galerie? Ha, jsi, díky bohu. Někdo je tady se mnou. Takže jak vidím, nemáš ani ponětí, jak se tyhle ty věci staly taky. Vlastně jsme se objevili v celkem podobné situaci, musím říct. Tyhle ty růže. Vypadá to, že když moje růže ztratila své lístky, myslel jsem, že jsem byl pryč. Díky za vrácení. Ale první věc je první. Měli bychom asi nejdřív najít. Myslím si, že zašílim, když tady zůstane moc dlouho. A pořád jsem se neptal na tvé jméno. To bylo ode mě hrubé. Já jsem Gary, a ty jsi? Ip říkáš, co nic neřek. Co nic neřek, o můj bože. Možná to máme napsaný na tričku, jako cedulku. Nemůžu tady tak úplně nechat holku v nebezpečí, ne. Takže budu s tebou, ok? Takže jo, jdeme, Ip. Jík. Ten je nezvyklý. I my jsme lepší než vám. Já právě jsem tak trošku... Upadnul, to je všechno. Nevadí, jdem pokračovat a pozor na bizarní věci jako tyhle. Počkej, ty jsi vlez do mě? Kde je? On mi vlez do inventáře! O můj bože.